Tak zrovna se nacházíme tady v Horní Lídeči, nachází se tu tradiční pouť a my se spolu pojďme podívat na atrakci, jdeme teda. Tam. Tak pojďme se spolu podívat na ten atrakci. Tady může vidět autodrom. Na lavici jumper. Krejže. Velbej bobová dráha. Bobová dráha tady. Jumper lavici. A autodromu za 100 korun. Tady můžeme vidět, tady bylo. Tady jsou nafukovačky Jungle Imoni, dětský řidičkový kolotoč, autíčka a dětskou manéž. Dětská traktor tu za 50 Kč. Jumping a ty jsou za 70 a pak jiný autíčka za 50 Kč. Tady jsou nějaké střelnice a poslední atrakce tady je káča. Tady můžu vidět ještě pár stánků a to je zřejmě o tuž teda vše. Nic jiného jsem zatím neviděl.